Já si myslím, že i když by to tak mohlo, i kdyby to tak mohlo jako na chviličku vypadat, tak já nejsem úplně že klasický kavárenský živel, neskuli kavárenský povaleč. Já jsem vlastně docela pilnej pracant a platí to dokonce i o tom psaní, ale zároveň mám pocit, jako kdyby ten chaos toho vnějšího světa, který ty kavárny jistým způsobem reprezentují, jako kdyby mě přiměl lépe se starat a lépe opatřit ten svůj svět uzavřený, ten svět toho díla, na kterým dělám, když mi prominu to slovo, ale vlastně ta práce, že jo, kterou zrovna dělám. Takže pro mě kavárny nejsou žádným symbolem, žádným uměleckým prostředím, jedním možným k tomu, aby v tom kvasu něco podstatného vznikalo, ale mám je rád právě proto, že mě nutí možná se lépe soustředit na své věci. Tady v Savoji jsem pracoval na svých dvou, třech posledních knížkách a nejvíc samozřejmě na románu o Ivanu Blatném. V té poslední intenzivní části jsem tady vlastně napsal veliký kus, takže Savoj je místo, kam se budu vždycky rád vracet. Je to místo, kam chodil samozřejmě i Ivan Blatný. Jeho nejoblíbenější kavárna byl Avion, protože ho měl přímo naproti svému optickému krámu, takže to měl 50 metrů k baru a ke stolu z lahví vína. Ale vím, mám několik osobních svědectví lidí, kteří s ním seděli přímo tady v republikovém Savoji, takže i to byla jedna z kaváren, kam chodil Ivan Blatný. Tak já ještě nejsem úplně rozhodnutý, z čeho budu vlastně číst, protože těch knížek mám na skládku poměrně dost a docela rád se rozhoduju podle okamžité nálady, podle atmosféry v sále, takže skutečně to si asi ještě nechám projít hlavou a rozhodnu se až na poslední chvíli. Vaše objednávka. A co to je? Vaše kniha. Mhm.